Ahoj, já vás vítám u dalšího vlogu. Můžete vidět, že tady mám denní světlo, i když je teda 7:45, ale mám to nastavený na denní světlo. A chtěl bych vám v tomhle vlogu říct víc věcí. První věc je teda, že jsem včera se pokoušel nahrát na tablet a dát to na YouTube CDčko o rychlých šípech Záhada hlavolamů. Mám 3 CDčka od Foglara. Ale teda zjistil jsem, že to na YouTube teda nepřibylo, když jsem to tam dával dvakrát. Ale nepřibyla tam ani ta třetí část s doktorem Emilem Holubem. To už jsem dělal skoro před týdnem snad. No, před týdnem aspoň jsem to dělal. Ale několikrát jsem to ukládal, ale prostě, že to asi bylo moc dlouhý. Takže nebudu moc točit velký videa, mám teda v plánu hodně vlogy. A pak bych vám teda ještě chtěl v tomhle vlogu říct, hádejte, co je tohle v tom květináči. Květináč? Vidíte to? To zelený? Už to z toho začalo růst. Je to vlastně dub. Malinký. Vypěstoval jsem si to podle téhle knížky. Průvodce naší přírodou. Určitě dá se to dobře sehnat, je to zajímavý. Je tam, jak si vytvořit herbář a tak dále. A jsou tam různý pokusy, je tam, jak si můžete udělat ptačí budku, krmítko pro ptáky, jo. A pak tam jsou samozřejmě přehled brouků, ptáků. Jsou tam, je to hodně ilustrovaný. A je to fakt pěkný teda, máte to, je to i přehledný. Já vám teda z toho ukážu, jak jsem si to pěstoval. Tady. Pěstoval jsem si to prostě, že jsem si našel žalud a dal jsem ho prostě do vody, nechal jsem ho plavat ve vodě přes noc. A druhý den jsem ho dal do květináče, 3/4 toho květináče jsem naplnil hlínou, na povrch jsem dal žalud, zalil jsem to tak, aby to bylo vlhký, ale ne bahnitý, a pak jsem tam dal ještě další vrstvu hlíny, která byla tak centimetr silná, to znamená asi tak silná jako žalud sám. Potom teda nechal jsem to venku, dal jsem na to igelitový pytlík a zavázal jsem to, aby tam byla vlhkost. Mělo to tak být, dokud se tam neobjeví první zelená, ale pak jsem to teda strhl a dal si to dovnitř. Jestli najdete nějaký žalud ještě, tak to můžete ještě zkusit. Ale mějte to na okně teda a dělejte si to už doma, na ten pytlík se klidně vykašlete, zalívejte to tak jednou až dvakrát týdně. Bylo tam psané, že u žaludů vyklíčení trvá tak 2 měsíce, u mýho to trvalo tak měsíc a půl, no, asi jo, asi i ty 2 měsíce. Můžete si a úplně stejným, jo a ještě dolů pod tu hlínu byste mohli dát jako kameny, jako aby neprotíkala voda dolů. A v létě nebo na jaře si ten žalud zasaďte, přesaďte to jako do hlíny, do zeminy. Pokud bydlíte třeba v paneláku, tak bych vám radil to třeba nechat chvíli na balkoně v nějakým obřím, ale samozřejmě pokud bydlíte v domě, tak rozhodně na zahradu, pak už to zalívat nemusíte, ale můžete si tak zasadit i nažky z javoru, jsou takový ty nosy, pak kaštan třeba a pak jablečný a citronový semínka. Je to docela dobrý si to vypěstovat. Samozřejmě z téhle knižky vám ještě třeba budu číst někdy nějaký návody na krmítka pro ptáky a tak. Je to fakt zajímavá knížka, takže doporučuji koupit. Průvodce naší přírodou. Zkusím najít, kdo je autor. Autorem je... Pardon. Autorem je... Nevím, nějaká holka si.
Nevím, to tady asi, to tady není, ale je to pěkná knížka. Ještě radši vám ji ukážu. Je docela možný, že ji máte třeba ve škole, v knihovničce. Jestli ne, tak zkuste ji sehnat, sehnat se dá. Třeba na Vánoce, jestli jste hodní. A pak jsem vám chtěl ještě ukázat tohle. Určitě jste to už viděli na internetu. Lev jménem Kristian. Je to podle opravdického příběhu. Je to o dvou mladých klucích z Austrálie. Kolik jim je, tak 15? No tak, starší budou. Je jim tak 18 třeba. Třeba. A studují v Anglii. A byla tam v roce 68, je to teda starý jako, v roce 68 tam byla prostě, že se tam prodávali zvířata, dneska už je to jako zakázaný, ale a měli tam i prostě lvíče, a oni si to lvíče koupili, kluci, měli to doma, starali se o něj, a ono bylo fakt jak pes. Je to pěkný, najděte si to na YouTube, zadejte si tam Lev Christian, nebo Lev Christian. Najdete tam různý anglický a ruský videa třeba. Je to fakt pěkný. Můžu vám ještě pardon, z té knihy ukázat třeba nějaký fotky, jestli třeba najdu. Já zkusím něco najít v té knižce, takový docela pěkný, co tam bylo. Jo, hodně pěkný bylo. Oni ho pak museli, úřad jim řekli, když už byl ten lev velký, že ho musí odvízt do Afriky, protože by mohl být nebezpečný. Tak museli, no, museli ho odvízt do té Afriky. A pak tam po roce přijeli a on je poznal a bylo to strašně pěkný, jak se přivítali. To nemůžu najít. Ale je to tady někde. Každopádně si to teda najděte na YouTube. Jen co to najdu. Promiňte, promiňte. Se zdržuju, ale tak to stojí za to teda. Ale tak jak říkám, teda hodně pěkná kniha. To už jsem ale říkal. Ale fakt je to jako dobrý. Ale tak teda, tahle kniha, dá se to i teda sehnat. Je to podle skutečnosti. Teďka nedávno, jenom před pár rokama, o tom nějaká studentka psala tu práci prostě. A vůbec ono to bylo zapomenutý a teďka ten příběh byla o tom teda napsána teďka někdy v roce 2009 kniha. Je to teda na YouTube, ale to už jsem říkal, já to furt opakuju, tak promiňte. Tak asi se s váma pro tenhle vlog rozloučím, omlouvám se teda, že jsem to moc připravený neměl, ale rozhodně zkuste to s tím žaludem a zkuste se podívat na to YouTube. Já to už říkám po 50. asi. Ale tak pokud se vám teda video líbilo, dejte mu palec nahoru. Jinak můžete napsat něco do komentů, můžete mi taky napsat na mail. A já se pro vás, pro tenhle vlog teda loučím. A ahoj.